Dobrý den, já vás vítám. Já bych chtěla v krátkosti, tak abyste se nenudili, představit náš útulek, nebo útulek, náš spolek. Náš spolek Brněnský Max, domov pro kočky, vznikl v roce 2008. Základem jsou 4 členky, kde 3 se starají víceméně o bazar. Tady vidíte zrovna poslední plakát na bazar. A starají se o různé jiné prodejní aktivity a o aukce. O ostatní věci, záležitosti zvířat, se starám víceméně já. Pak máte snímky z bazaru, takové skromné, moc toho není, fotí se tam špatně, samozřejmě bez blesku. Zatím jsme, tady je část členek. A tohle je akce, kterou máme každé léto v Modřicích na takovém festivalu rockovém a festivalu pro děti. Tak tam máme stánek, kde prodáváme takové drobné předměty, buď s tematikou koček nebo různé, většinou, co lidi darují nebo co sami vyrobíme. Teď to bude ten náš maskot. Teďka vlastně byl naposledy bazar na jaro, bude další v létě a kolem prosince. Tady tahle akce bude znovu zase v létě. Takže vedle těch 4 členek se stará o nás ještě samozřejmě paní účetní a daňový poradce. Všichni to děláme víceméně bez nějakého nároku na mzdu nebo na nějaký bonus. Paní účetní vždycky dostane lahev dobrého bonařského vína a za rok přijde zas, takže nic z toho, jako nemáme žádné nějaké finanční bonusy. Všichni z nás chodí normálně do zaměstnání vedle tady toho provozu. Takže já jsem tady řekla, že sdružení vzniklo v roce 2008, ale o kočky víceméně se starám, nebo je zachraňuji už 20 let, vlastně tento rok máme takové malé výročí. Já si dovolím požádat tady kolegu o přepnutí na soubor depo. Takže děkuji. Tady na těchto obrázkách uvidíte, jak to asi tak u nás vypadá. Takže kočky jsem začala zachraňovat zhruba před těma 20 lety společně se svým mužem, když jsme se dohodli, že si uděláme takové drahé hobby, že bydleli jsme v pronájmu, chodili jsme do práce, já jsem ještě studovala a vlastně z našich příjmů jsme kastrovali kočky, přijímali koťata a některé adaptabilní dospělé kočky a ty jsme umísťovali do domácnosti. Tahle činnost začala zcela nevinně, že já jsem po večerech chodívala fotit po Brně, se stativem jsem se potulovala s foťákem samozřejmě a při jedné takové příležitosti jsem přišla na Římské náměstí, no a tam jsem si všimla, když jsem si nainstalovala celou tu soupravu, že budu fotit, tak mi do záběru tam vlezly staré nějaké dámy, nějaká skupina, tak jsem přerušila focení a sledovala jsem a byla jsem o to víc překvapená, když vlastně oni začičali a teď ze všech těch koutů toho Římského náměstí začaly vylezat kočky. Dost mě to překvapilo, o to víc, když jsem se potom seznámila, můžete dát složku Římák, jsem trošku přeskočila. Takže, aby to nebylo jenom teoretické, takhle to Římské náměstí tehdy vypadalo. Dneska už si člověk nespomene, to byl objekt, ve kterém ty kočky bydlely. Bylo to promáčené, bylo to nebezpečné, protože to mohlo kdykoliv spadnout. Byla tam hromada potkanů, protože ty ženy tam chodily, některé tvrdili, že tam chodí krmit 30 let. Krmili tím stylem, že vlastně to jídlo dali na nějaký novinový papír, ty kočky to snědly, to, co nesnědly, tam zůstalo. Na to se navršila další vrstva krmení a tak to probíhalo mnoho let, takže nebylo divu, že to tam bylo plné plísní a potkanů. Ty kočky potom komunikovaly samozřejmě i tady s tímhle objektem, protože tam ty dveře, co vidíte, tak tam byla díra, tam prolézali dovnitř, v tom objektu byl příšerný svinčík. No. V tom oni žili, takže jako oni moc velký rádius užít si neměli, oni víceméně s večerem vylezli na to jídlo a pak se zase rychle někam schovali, tam moc možností neměli. Takhle tam žili několik desítek let, si tam ty kočky rodili, umírali. Já jsem tehdy byla překvapená, zajímala jsem se o to, jestli to někdo řeší,
neřešil to nikdo, víceméně celá aktivita města nebo nějakých orgánů byla o tom, že se nesmí krmit, že to znečišťuje ta místa a to bylo všechno. Spolků tehdy nějak moc nebylo a když jsem některé kontaktovala, tak bylo evidentní, že mají chudáci své práce dost. Takže jsem to zkusila sama ve spolupráci s těmi ženami, které ze začátku byly velice nedůvěřivé. Byl problém je přesvědčit, to byl taky rok 95, 97, byl problém je přesvědčit o tom, že mají kastrovat, byl problém přesvědčit o tom, že má smysl vzít sama drobná koťata, vychovat je, vyléčit, umístit, že ten cyklus by se měl nějak narušit. Jo. Oni byli na to tak zvyklé, bylo jim to podezřelé, a pamatuju si první kastraci, vlastně my jsme kocoura chtěli odchytat a oni nám ten odchyt úplně sabotovali. Posléze se nám samozřejmě podařilo získat důvěru, ale nebylo to jednoduché a spolupracovali jsme pak spolu další roky. Problém byl i v tom, že vám vlastně nikdo neřekl, jak co máte dělat. Jo? Nikdo vám neřekl, odchytíš divokou kočku tak a tím. Jo? Když mi někdo řekl, pořídíš si sklopec, já jsem nevěděla, co to je. Takže já jsem obíhala myslivecké sdružení a zjišťovala, jak vypadá sklopec a jak si ho mám vytvořit. Takže nakonec jsem zjistila, vypadá tak a tak, šla jsem za zámečníkem, sestrojil se sklopec. Další problém byl, že když jste takovou kočku odchytili tak a dovezli jste je na veterinu, tak jste zažili další překvapení, kdy vám veterinár sdělil, že odchycenou divokou kočku vám neošetří, no, že se toho bojí. Takže to byla další sranda. No dneska už takovéto problémy samozřejmě nezažíváme, jak jde. Je jiná doba, už i kastrace je celkem standard, nemusíme ty lidi přemlouvat. Co se týče financí tehdy, to bylo o tom, že vlastně jsme to sponzorovali ze svého, co se od těch starých paní jsem si nevzala, nic to nešlo. A bylo to tak, že se peníze našetřily, kastrovalo se, když peníze došly, tak jsme museli trochu přibrzdit a pak jsme zase po čase pokračovali. No. Dařilo se nám dobře umísťovat ty koťata, když jsme vypiplali, tak se lidi přišli rádi, bylo období, kdy třeba našli domov koťátka i 4 za týden, s dospělými divokými kočkami to bylo horší. Ne? Většinou jsme po kastraci vraceli zpátky. Jiná situace potom nastala, když vlastně tady tohle, to místo, tady jak jsem ukázala, že tam hlavně ty kočky žily, tak to změnilo majitele jednoho krásného dne a ten přišel s tím, že vlastně ty kočky musí pryč. No. Nehodlal je nějakou, samozřejmě on se rozhodl, že buď se o ně postaráme my, nebo on provede nějakou likvidační postup. No. Takže během krátké doby ty kočky jsme museli odchytat a nějak si s tím poradit. Poradili jsme si samozřejmě tak, nemusíte mít strach, že by někdo kočky utratil, ty kočky vlastně některé u nás dožívají ještě dnes, že byly divoké a nemocné. Některé nám odešly, vlastně zemřeli teďka v poslední době, takže se dožívali věku třeba 14-15 let. Mnohé z nich měly závažné infekční onemocnění, takže ani umísťované někam, kde byly jiné kočky, být nemohly u nás, žili v odděleném kruhu koček. Ale abych se dostala dál, takže... No, my jsme, když se nám podařilo získat důvěru, tak víceméně to nebylo období internetu, kdyby lidi spolu nějak komunikovali a měnili si nějak zkušenosti, ale bylo to období, že jeden zavolal tomu druhému, dozvěděl se, že tam ten odchytává, tam ten dělá to, tak jsme se kontaktovali tak víceméně v terénu nebo maximálně telefonicky. A počase se nám stávalo, že se vlastně lidi ozdívali čím dál tím víc, že mají zájem o další odchyt nebo o péči o nějakou kočku. No. Takže víceméně jsme začali tak trochu suplovat útulek, ačkoliv jsme na to vůbec neměli podmínky. Až v roce 2002 začala fungovat policejní útulek. Můžete přepnout na to depo? Konečně, děkuji. Takže v roce 2002 začala fungovat teprve policejní útulek, který funguje dodnes. Do té doby žádná velice možnost nebyla, kromě útulku na Kociánce. A nám se samozřejmě s příchodem pak internetu jsme byli velice rádi, že jsme mohli inzerovat nebo se víc prezentovat i v celostátní inzerci koček, ale mělo to tu nevýhodu, že jsme jako umísťovali jsme čím dál tím více, ale nějak tak lidé nerozlišovali mezi tím, že nejsme útulek, že jsme obyčejní lidi, kteří bydlí na podnájmu a takhle to dělají jako hobby. Takže během 2 let jsme se dostali do stavu, kdy vlastně počet koček nám narostl trojnásob a my jsme neměli žádný mechanismus financování, neměli jsme mechanismus levných kastrací nebo vůbec úkonů veterináře. Nebyl mechanismus, kde se nad levné krmivo, nebyli jsme v kontaktu s nějakými velkou obchody.
a nebyl třeba mechanismus taková banalita, když si řeknete likvidace třeba steliva po tolika kočkách bytě. No, to je celkem problém. Když máte jednu, dvě kočky, to hodíte do popelnice, ale když máte pronajaté prostory třeba na třech místech a je tam těch koček už třeba 80, tak to už není sranda, to musíte likvidovat jinak. Ten mechanismus jsme neměli, takže jsme se tímto zapotili a mě to vedlo spíš k tomu, že jsem se jako z té celostátní prezentace stáhla. Založení sdružení tehdy pro nás bylo trošku problém, protože tím, jak bydlíte na podnájmu, tak musíte mít souhlas nějakého majitele s tím, že tam můžete mít nějaké sídlo. My jsme v tom okamžiku samozřejmě zase riskovali bydlení, takže byli jsme taková dvojka nadšenců, kteří zachraňovali, ale tady jsme jako dost narazili na hranice svých možností. V roce 2006 mě to vedlo k tomu, že jsem založila nějaké svoje vlastní stránky, tehdy e-stránky dovolovaly, že vlastně takové, na takové primitivní úrovni jste si mohl založit vlastní stránky. Nazvala jsem je Brněnský Max. Brněnský z toho důvodu, že jsem chtěla vyjádřit ty kořeny té záchrany tady v Brně. A Max, protože samozřejmě to bylo jméno našeho kocoura, který nám před 2 lety ve věku 17 let umřel. On vlastně byl takový zakladatel toho našeho úsilí. My jsme kočky zachraňovali i předtím, ale on celkem nám jako tak vlítl do života, ovlivnil nás tím, že u nás zůstal, že jsme ho neumístili, protože byl velmi problémový, byl agresivní. Tak nám ten život celý zpřeházel. No a na těch vlastních stránkách jsem se víceméně snažila víc o inzerci, protože ta celostátní inzerce mi nedovolovala možnosti, třeba když jste natrefil na lokalitu, kde bylo 20 koček ke kastraci, potřeboval jste pomoct. Nemyslím finančně, ale jenom s tím, aby vám třeba lidi pomohli s odchytem nebo s něčím takovým, tak jste neměl kde dát vědět. No. Na těch celostátních serverech to nešlo, na vlastních stránkách jste si mohl víceméně v rámci slušnosti ptát, co jste chtěl, takže my jsme takhle hledali pomoc nějaké další dobrovolníky. Hodně nám to pomohlo v inzerci a já jsem si také slibovala to, že když tam začnu trošku psát o tom, co dělám a jak to dělám, tak lidi, když si to přečtou, tak pochopí, že vlastně moje podmínky pro záchranu zvířat nejsou o nic jiné, než mají oni. No, že taky mám jenom byt, navíc pronajatý, taky mám jenom vlastní plat, úplně stejné možnosti, nemáme žádné zařízení, ani žádné výhody na veterině a nikde jinde. A že se dá, že i ten člověk, který momentálně najde někde na ulici zvíře a nepomůže mu obec ani státní útulek, takže i on může něco sám udělat, že na to nepotřebuje nic speciálního, že stačí opravdu ta dobrá vůle, samozřejmě omezí to váš životní prostor, když kočku zavřete jako do karantény, do koupelny, je to nepohodlné, ale na druhé straně, když se vám podaří to zvíře třeba vyléčit a posléze přijde majitel a té kočce vy vlastně takhle věnujete dalších 20 let života, než by venku umřela, tak si myslím, že to smysl má, vás to potěší. Jako nebylo to k tomu, že by lidi měli dělat něco podobného jako my systematicky. Systematická záchrana už je o něčem jiném, ale jde o to, aby i v současné době vlastně je to tak, že když nevezme kočku obecní útulek, tak moc šancí nemá. Soukromé útulky jsou přeplněné, takže my se snažíme vždycky trošku ty lidi přemluvit, aby něco udělali sami. No. I když bychom možná asi neměli podle zákona, že jo, ale pokud jde opravdu o to tu kočku zachránit, tak každý může něco udělat sám, nějak přispět. No, takže v roce 2006 vznikly stránky, ale to nebyly stránky sdružení, to byla čistě taková prezentace, aby jsme se víc dostali ve známost. V roce 2008 už nám svítalo na to, že se nám podaří koupit na hypotéku domek. A tak jsme založili sdružení, k tomu jsme vlastně k názvu se přidalo jenom Domov pro kočky, protože jsem tím chtěla vyjádřit, že nejde o nějaké klecové zařízení, ale že jde vlastně, koupili jsme obyčejný dům pro lidi, dvougenerační, koupili jsme ho kočkám, samozřejmě na hypotéku, a vlastně je plný zvířat. V současné době je tam kolem 90 koček, které jsou rozdělené do skupin. Není to tam pohromadě, protože to by bylo neúnosné zdravotně, ale jsou rozděleny do takových menších skupin. Mezi nimi jsou samozřejmě i tady to vidíte, to je oddělení koček, které jsou FIV pozitivní, to je infekční neléčitelné onemocnění, kdy má kočka ztrátu imunity, kdy stačí běžná rýma a to zvíře vám může umřít.
Infekční v tom smyslu, že samozřejmě přenosné na kterou další kočku, takže zájem o tyto kočky je minimální. Lidé se hlavně toho bojí z toho důvodu, že to zvíře třeba vypadá úplně zdravě a za týden může být mrtvé. Tam dochází často k různým akutním problémům. Tady zrovna, co vidíte dolů toho kocourka, tak to je kocourek Pišta, který měl v roce 2010 takovou velkou krizi, byl na tom velice špatně a vlastně přežil všechny takové špatné prognózy veterinářů zatím do dneška a doufám, že ještě dlouho s náma bude. Toto oddělení vlastně těch pozitivních koček nám čítalo před 2 lety vlastně 35 zvířat, což samo o sobě dost, je strašně moc. To je jenom zřejmé, že vlastně veterina trochu postupuje ošetření, že lidi víc testují vlastní zvířata. No, dřív to nedělali, jeden test stál 1500, dnes ta cenová dostupnost je jiná a veterináři to víc nabízí, máte víc na výběr mezi druhý testů. No. Testovat je v každém případě dobré, protože i když kočka vypadá super zdravě, může vás to překvapit a jakmile si nakazíte své další zvířata doma, tak už není moc pomoci. No. Nemusí vám kočka umřít hned, ale bohužel bude náchylnější k chorobám, omezí vás to a už ten jako nedobrý pocit, že jste si nakazili vlastní zvíře třeba nějakým nalezencem. Je dobré testovat i kočku, když si vezmete z útulku, protože ne každé útulky testují. Není to ani tolik jako finanční záležitost, myslím, že dneska už na tom útulky nejsou tak špatně, aby nemuseli testovat nebo netestovali z hlediska jako nedostatku financí, ale netestují, protože tam dochází k tomu, že jak jsem říkala, ty pozitivní kočky musí být oddělené a nejsou umístitelné. Zájemci se o ně nějak nehoní, teď se nám víceméně podařilo umístit před 1,5 rokem pozitivního FLV kocorka, a to jenom díky tomu, že byl mladý, bez zatím příznaků choroby. To je v patře domu, tady to celé, tady vidíte, jak oni spí, jak tam mají, zvláštní, že tam těch koček takhle málo na té fotce, tady už je to lepší. Takže tomu útulku to omezí kapacity, kdy vlastně doživotně se stará o třeba, jak my jsme měli, 35 pozitivních zvířat. Jo. Je to už také, je to práce o ničem jiném, než když kočku vezmete, vyléčíte a umístíte. Je to podpůrná paliativní péče těch zvířat, to jsou další pozitivní, kde vlastně vy máte radost každého dne, kdy ta kočka je s vámi a je to prostě o něčem jiném, než když jako vám napíše majitel ano, váš svěřenec se má dobře, tak tohle je prostě taková trošku jiná práce. Jo. Někdy je to únavné někdy, protože nevidíte žádný takový výsledek. Na druhé straně máte radost zase z toho, že třeba máte FLV pozitivní kočku a ona se dožije věku 15 let, což je celkem jako rarita. No. Takže my jsme rádi, že zase jsme schopni, tady vidíte, tady chystám jídlo, léky, ono to vypadá jako jídlo, ale v těch stříkačkách jsou, tady se rozdrtí léky, na to se naplácá ta konzerva a pak se nacpe do stříkačky. Dělá se to tak z těch důvodů, že některé kočky jsou takové, že nespolupracují, nedostane se jim do krku, jako abyste jim podali tabletku, to prostě nelze, takže to musíte dělat systémem, který je pro tu kočku lepší, že z boku i stříkačkou vlastně to stříkáte, to jídlo vlastně do pusy. No. Pro tu kočku je to i zajímavý v tom, že vlastně to ADčko je celkem chutné, takže normálně, když byste šla aplikovat léky a otevírala kočce pusu a musela jí zaklánět hlavu, mnohým to dělá zlé, když jsou to ledvináři nebo srdcaři, tak se jim točí hlava, může vám ta kočka i omdlít. Takže tohle je pro ně taková příjemná forma, že dokonce některé z těch pozitivních koček už vždycky čekali v řadě, až přijde prostě čas toho takzvaného krmení, kdy dostanou tady tuhle dobrotu a chtěli další. No. Tady zrovna je jeden z našich takových jako seniorů, tahle kočička nám umřela před 2 měsíci, byla právě odchycena nedaleko toho Římského náměstí v roce 2002, byla úplně slepá, protože měla takové záněty očí, že víceméně nebylo už, dostali jsme ji víceméně v situaci, kdy už byla dospělá, měla ten zánět od kotěte a nebylo možné s tím nic dělat. Byla také velice agresivní, takže k nám přišla těhotná, agresivní, tak jsme ji dali do zvláštního bytu, pronajali jsme takový malý byteček, kde ona vlastně s těmi ostatními, které jsme tehdy museli z té lokality odchytat, bydlela. Bylo to dobré i z hlediska toho, že ty kočky se mezi sebou poznaly, z hlediska těch infekcí, které mezi nimi byly.
A ona tam porodila, po porodu měla problémové chování, že si začala ocásek intenzivně hryzat a hryzala si ho tak vydatně, že víceméně ten ocas uhryzala úplně až na míchu. No, byl problém teďka, jak agresivní kočku ošetřit, že? Takže my jsme ji odchytli, i v tom bytě jsme museli použít odchytovou klec. Odchytili, operovala se, ten ocásek se amputoval a ona si to po operaci úplně zničila stehy, přestože měla límec, dostala se na něj, takže musela proběhnout další operace, kdy se to znovu amputovalo ještě na kratší. Takže měla takovej malinkatej ocásek. Pak žila dál v tom bytě, její koťátka se víceméně všechny podařilo umístit, až myslím na jednu kočičku, která potom umřela s takovým jiným onemocněním. Takže oni žili dále ve skupině v bytě a víceméně tohle jméno dostala až po 5 letech vlastně, protože pak ona onemocněla. Mi dostala respirační infekci, bylo to velice špatné, takže museli jsme znovu odchytit mazly. No a ona, to už jsme byli na tom líp, měli jsme hospitalizační klece a boxy, nemuseli jsme spoléhat na veterinu, tak jsme ji po léčení dali do toho boxu. Do toho boxu se dává agresivní kočka z toho důvodu, že když už ji chytíte, nemůžete ji pustit do bytu a žít v iluzi, že ji každý den budete honit po tom bytě nemocnou a dávat jí prášek nebo pilulku. Musí být taky oddělená z toho kolektivu, aby ta léčba probíhala lépe a je dobré samozřejmě vědět, jak ta kočka, kolik jí, jak chodí na záchod. To ve skupině nemáte šanci vědět a jsou to potřebné informace, zvlášť když ta kočka je v akutně velice špatném stavu. No a ona se víceméně, když byla zavřená v tom boxu, ten box je velký, kde má všechno, vlastně záchodek, jídlo, pelíšek a nějaké hračky, tak se ochočila od toho vlastně až po 5 letech dostala jméno. A žila s námi vlastně až teďka do jara tohoto roku, kdy ona měla poslední dobou už chronické problémy průjmové a bohužel s jarem ty staré zvířata už jsou mnohé vyčerpané, takže tam přišla rýma, už to bylo špatný. No. Takže tady vidíte, jak máme zajištěné okna, není možné, aby kočky u nás volně běhaly, to zvlášť v tom počtu, když v tom domě je 100 zvířat, nemůžete je vypustit na zahradu. Ta zahrada je celkem velká, až do zahrady nějakých 1000 metrů, ale i tak by to bylo neúnosné. No. Tak je to o tom, že vedlo by to ke špatným sousedským vztahům, protože samozřejmě dům není někde na nějakém opuštěném místě. Další věcí je, že si myslím, že ani naši dárci nemají představu, že za jejich peníze budeme léčit kočky, které třeba zahynou pod koli auta nebo zastřelí je myslivec. Cestu máme bohužel před domem. Jo. Tady je takový propagační letáček z poslední doby, kterým se snažíme trošku se propagovat, protože se nám to nedaří. Co se týče propagace, tak tam nejsme moc šikovní a získávání peněz, ale nějak se držíme. Takže kdyby chtěl někdo třeba roznášet letáček nebo ho někde vylepovat, pak napsat na náš kontakt, na ten brněnský Max, vytiskneme, pošleme. A můžete roznášet. Tady vidíte jeden pokojík, to jsou negativní kočky. Tady ten kocour je vedle v té voliéře z toho důvodu, že se nám to zatím velice dobře osvědčilo, že vlastně, když máte skupinu třeba 10-15 koček a do nich chcete přivést nového člena, tak není dobré tu kočku vypustit přímo do té skupiny, ale je velice dobré, když ta kočka je nejprve oddělená přes nějakou bariéru a má nějaký prostor, o kterém ví, že jenom její, ty ostatní kočky, ta horda těch koček jí tam nemůže a ty kočky jsou si také jisté, že to zvíře nemůže tam, že zjistí, že tam je prostě nějaká bariéra, každý má ten svůj svět a teď se vzájemně očuchávají. Tady se nám to osvědčilo, že tady ten kocourek, ten má srdeční problémy a byl hodně agresivní k ostatním kočkám, tak jsme byli zvědaví, zkusili jsme to a velice se to osvědčilo, kdy vlastně po nějaké době byly puštěny do skupiny a nemáme vůbec žádné problémy. Teďka už je tam zase další takový agresor. Tady je škola v Tišnově, to jsou děti, které jsou velice šikovné a vždycky jednou za rok se na nás vzpomenou s tím, že vždycky vyberou různé věci pro kočky, ať už je to krmivo, textil, stelivo. Vlastně tohle je 2 roky stará fotka, ale vybírali pro nás vlastně i teď v prosinci a bylo toho opravdu spousta, hlavně textilu, dek a takových věcí. To bylo velice potřebné, oni jsou šikovní, dělají i sbírky nebo sbírají i krmivo pro venkovní zvířata, takže škola byla celá samý kaštan, obrovské množství, jsou šikovní. Tady vidíte mého muže právě s tím kocourem, jak říkal, že měl srdeční problémy.
tak někdy jezdí jako na veterinu i taťka, to je potřeba. A tady vidíte, kocour byl na rentgenu a ty dvě podivné tečky tam, co je jedna je u páteře, jedna je tady, pak tady jedna je nahoře. To, co tam nemá co dělat, tak to jsou diabolky. Je to s podivím, že je to kocour odchycený ve městě. No, takže záliby lidí jsou zajímavé i ve městě. Snažíme se fotit pro lidi na internetové stránky nebo na Facebook i ty zákroky, i když je to takové nepříjemné, ale je to dobré, že když na ty operace zháníme peníze na péči o ty kočky, tak by měli lidi vědět, na co ty peníze dávají. Tady je nález u kocoura, který je odchycený venku, byl v podstatě vypadal úplně zdravě. My jsme si slibovali, že by byl umístitelný nebo zpočátku aspoň vypustitelný ven. No a pak jsme zjistili v narkóze u kastrace, že má takové podivné, takový podivný květák. Vypadalo to jako nádorové onemocnění. Histologie to nepotvrdila. No, my jsme to odebrali víceméně a měli jsme radost, že kocour bude v pořádku, ale za měsíc se mu to vytvořilo na druhé straně, na té straně a ještě na druhé. Takže kocour nebyl vůbec schopen jíst, zůstal u nás v naší péči, už se ven nevrátil, s tím, že vlastně první 3/4 roku bylo dost kruté, tam opravdu s tím jídlem byl u něho problém, musel dostávat silné protizánětlivé léky. Problémem i jeho agresivita, že on si nechá tak pichnout injekce, ale nejsem schopna mu dát prášek a vůbec nejde to ani stříkačkou, protože jeho jak ta tlama bolí, tak mi nedovolí, abych já tou stříkačkou se vůbec k té tlamě přiblížila. Měl ale štěstí v tom, že na podzim přestal jíst úplně a zjistili jsme při kontrole, že se mu úplně ještě navíc úplně zkazily zuby. Vytrhání zubů podstoupil a potom vytrhání zubů se mu zatím ten stav té tlamy natolik zlepšil, že je schopen jíst sám. Ale samozřejmě na umístitelné zvíře to nevypadá. Tady vidíte, jak to bylo tehdy vytrhané na té jedné straně. Hlavně proto, jako kocourek je pěkný, zrzavý, ten se lidem líbí, ale bohužel divoký a jako myslím, že bude vyžadovat stále tu péči. Teďka ho čeká další kontrola, protože už je to samozřejmě dlouho od té doby a nevíme, co v tlamě má. Běžně se mu do toho nelze podívat. No, takže to je tak asi, to je naše depozitum, nebo depozitum, já tomu říkám depozitum ještě ze zvyku. Ono, slovo útulek by člověk mohl vlastně používat jenom pokud je útulkem schváleným veterinární správou. K tomu nám schází několik technických parametrů, aby jsme se nechali schválit. Ten dům jsme vlastně, do toho domu jsme se nastěhovali 2009 a přiznám se, že zatím jsme nestíhali některé věci realizovat. Je to dům starý, takže zápasíme s tím, co střecha, co elektřina. Běžně se nám neustále průběžně ucpává odpad, takže jako když je v domě 100 koček, není to žádná sranda. Rádi bychom jako se rozvíjeli, chtělo by to karanténu mimo dům, chtělo by to, sněli jsme o voliérách, ale to všechno chce nejenom peníze, ale samozřejmě také lidi na pomoc. No. Tím, že oba dva chodíme do práce, každý den jezdíme vlastně do Brna a můj muž je v práci v podstatě stále, tak není nikdo, kdo by tam něco budoval, vždycky se na to vrhneme jednou za rok, teďka čeká nás kanalizace, nové dveře a chceme udělat před domem plot pro bezpečí koček, protože venkovské poměry jsou takové velmi špatné pro kočky. Takže to postupuje velice pomalu. Teď, jestli můžu poprosit na ty venkovní kočky nebo venkovky. Děkuji. Tak. No, kromě toho, že vlastně v domě je 100 koček, to myslím včetně karantény, karanténa je místnost, kde každá kočka musí být odděleně v boxu, ať se jí to líbí nebo ne, protože je to dobré pro, je to nutné pro její bezpečí a pro bezpečí těch dalších koček, které jsou u nás v domě. Musí projít nějakou inkubační, musí projít nějakou karanténní dobou z toho důvodu, že inkubační doba některých virů je delší a když kočku přijmete, ačkoliv je zdravá být nemusí. No. Takže z těchto důvodů dále je tam také spousta koček, které jsou u nás jenom na ošetření nebo na kastraci. Kromě toho vlastně v tom roce 95 jsem začala fungovat jako krmič. Jo. Chodíte ven každý večer,
večer z toho důvodu, že pro ty kočky je to bezpečnější a krmíte. No, ono to vypadá tak jako banálně a jako, že je to nic moc, ale není to o tom, že si nabalíte tašky s večerem a jdete, plácnete jídlo a rychle utečete, aby vás u toho nikdo neviděl. Spíše to naopak. Je to o tom, že každá i ta venkovka má pro nás nějaký jméno, tenhle je třeba Matýsek, ten už bohužel nežije. Tady vidíte, zateplovali jsme boudu na zimu, tak to zrovna zkoušel. No, každá kočka má jméno, každou kočku víceméně se snažíme každý večer vyvolat, není to o tom, že si řekneme, ano, dáme jídlo, oni si k tomu nějak přijdou, takže se ji snažíme každý den monitorovat, jestli tam jsou, v jakém jsou stavu. Mnozí jsou uličníci, takže je třeba někdy lovíme ze střech nebo ze stromů, ale jako jinak to nejde, takže se z takového krmení třeba dostaneme pozdě v noci, v jednu, ve dvě, no, do Bučovic. V Bučovice vlastně jsem neřekla, že ten domek jsme nekoupili samozřejmě v Brně, ale v Bučovicích. Takže tyto kočky, které krmíme venku, některé krmíme už třeba spoustu let. Tady vidíte, to je na naší zahradě taková ještší rodinka, která se tam nakonec do této boudy na zimu se napakovali. Tady odchovávala ješčata, to bylo kousek od domu. A ti ještci teďka, k tomu se dostaneme. Tady vidíte krmení venkovních koček. Naši příznivci nám udělali skvělá krmítka, takže kočka vlastně na to jídlo i neprší, neprší ani na ní během té konzumace. My je vždycky zkontrolujeme, snažíme se při každém krmení co nejvíc ochočovat. To z toho důvodu, aby jsme samozřejmě mohli kontrolovat po zdravotní stránce. Jakmile kočka si na sebe nechá sáhnout, snažíme se odchytit, kastrovat, ošetřit. Dostane značení, buď dostane čip, anebo má takové tetování v uchu. No, když detekujeme mezi těmi zvířaty nějaké pozitivní, tak se už většinou ven nevrátí, zůstává u nás, aby nenakazilo tady krmení vlastně v noci, to tam vždycky straším s čelovkou u těch krmítek. Ale je to dobrý, tady vidíte, že v tom krmítku v některých místech máme únikové otvory, protože nám lidi na ty kočky posílají psy. Takže aby ta kočka, když ten pes zaútočí z té strany, měla kam utéct, aby se nemusela vytáčet, tak tam máme takové únikové otvory. Tady jeden pohodář, takový divoký. Tady taky krmení. A tady je krmení v noci. Tady vidíte, jak to vypadá zhruba u nás na zahradě, samá kočičí bouda, některé nejsou moc dobře vidět, bohužel některé jsou až tam vzadu, ale tady vidíte tu velkou boudu, tady je bouda zateplená na zimu, pak jsou tam takové boudy s otvory, tam vypadá banálně taková ta polička, ale tady tam schválně taky kvůli kočkám, protože oni tam přelézají víceméně na tu střechu a spí v tom seníku vedle u sousedů. No. Dále jsou tady boudy, které už samozřejmě na tom fotě nejsou vidět. Tady máme taky zákazníka. Snažíme se šetřovat, kastrovat, co jde, vezmeme, umísťujeme. Ale vypadá to, je to nekonečný boj, můžete v tom místě kastrovat, umísťovat, jak chcete, tak přijdou tam kočky další. Mnoho třeba firem nám volá, že si nepřeje ve svém areálu nějaké kočky, já si myslím, že je to zásadní chyba, protože jakmile ta zvířata jednou odchytáte, tak do půl roku, pokud se v té lokalitě něco nezmění, pokud se nezastaví, nebo no většinou ta zástavba to řeší, ale pokud ta lokalita zůstane stejná, no, tak do půl roku tam máte nová zvířata. My jsme byli nuceni vlastně v roce 2011 jednoho areálu odchytat 12 koček a do půl roku jsme jich tam měli zas, ne ty samé, jiné. No. Takže je to věčný koloběh, nemá to smysl, je lepší, když opravdu se ta firma dohodne s tím sdružením na nějakém kastraci, ošetření, vrácení zvířat, když je tam nějaká osoba, většinou vždycky v té firmě nějaká paní krmí ty kočky, kdo ty kočky hlídá jejich stav a dá vědět, jak to s nimi vypadá. Tady tahle krabice, to je kamera, tím taky sledujeme ty venkovní kočky, tu jsme dostali darem jako poškozenou kameru do interiéru, ale funguje zatím skvěle i venku. Tahle musí být na elektřinu, ale má velice dobrý obraz a tak vlastně kontrolujeme ty kočky, které tam chodí v noci. Ty velmi divoké, které čekají až tak na druhou hodinu v noci, v jednu, pak tam přijdou, tak my kontrolujeme jejich stav. Pak máme ještě jednu kameru darovanou, ta je na baterky, ta má výhodu, že vlastně ji můžeme dát kamkoliv, kde potřebujeme, ale zase dlouho nevydrží. Ale ten stav takhle,
takhle vlastně kontrolujeme. Není to jenom o tom krmení, jak si lidi myslí. No. Krmíme každý den, to znamená každý den cesta Bučovice, Brno a zpátky, dneska taky vlastně, až odejdu odsud, tak jdeme krmit s mým mužem. Takže teďka bych poprosila, co to tam ještě máme, maza nebo jídlo. Můžete hodit toho Maxe? Jo, dobře. No, takže to je Max, podle kterého se náš spolek jmenuje. Tady je vlastně Cový prcek 95 a tady už je v roce 2009. Teďka, jestli můžu poprosit, dejte to téma. Tak. A tady několik veselých obrázků od nás, aby to nebyla taková nuda. Takže to je můj muž tady s jedním kotětem. Tady je naše jedna z nejstarších seniorek. Zvláštní je, že my misek pro kočky na vodu máme spoustu, přesto nám pijou z hrnců. Když dáte škaredý hrnec, samozřejmě musí být čistý. A dáte na něho vodu, tak oni z toho pijou prioritně. Tady můj muž vlastně ukazuje kočkám, jak jsem vám ukazovala tu kameru, tak na té kameře vlastně nejsou natočené jenom kočky, ale samozřejmě ona snímá kdy jakého ptáka, který tam prolétne kolem té kamery. U té kamery většinou je miska s granulemi a ti ptáci je taky baští. No a to se všechno natočí a samozřejmě víte, jaký je zájem o to ptactvo, protože to samozřejmě i hlas všechno snímá, takže holky koukají, no jsou tam samý holky. Holky koukají prostě na video, myslím, že tam byl kos nebo něco takového. Tady je jedna pohodářka, kdo by o ní měl zájem, tak zavolejte, to je Amálka. Tady je Baruška, ta už nám taky umřela. To byla pohodářka, tady Baruška budí taťku. No. Tady je zase Baruš, tady je taťka s kočkami. U nás si nelze lehnout, samozřejmě, aby na člověka nevlezlo spousta koček. Tady je taky taťka s kočkami. Tak. My spoustu takových obrázků tam zpříjemňujeme těm našim návštěvníkům třeba Facebooku nějakými obrázky, ať se taky pobaví, ať jim tam neukazujeme sama nemocná zvířata, která potřebují pomoc a jejich peníze. Tady to je kočka Majda, tady si čtou Harryho Pottera s mým mužem. Tady vidíte, jako v běžné domácnosti funguje dřez úplně na něco jiného. U nás je to pelíšek pro kočky. Tak. Tady vidíte v akci dřez, tady je mic po flámu. Tady nám někdy donesou takový prezent, takže jsme rádi, že je máme. No. Vidíte, tady je pozorovatelna, tady vidíte nějakého ptáka na tom, tak to sledovali, skákali na tu obrazovku, tak museli dávat pozor. No a tady je ptačí osazenstvo u nás, to je piškot, hrdlička piškot, toho jsme našli polomrtvého, tak jsme ho vypiplali. U nás vrká, teď o 106. Tady jsem já znavená a se souborem, který okamžitě na vás naleze, že jo. To je taková postel, která vlastně přes den slouží kočkám a v noci je teda jako poprosíme, jestli si tam můžeme lehnout my dva. Tady je kocour Rostík, znavený po úklidu. Rostík je mladý kocour, ale má vrozené problémy, na jeho očním pozadí je nějaký defekt a víceméně nevidí, on vidí jenom periferně. Tady je Rostě, znovu přeje našim příznivcům. Tady je taťka, jak se stará o některé kočky. A tady taťka vaří. Tady taťka vaří, vaříme zeleninu, maso nejíme. Tady taťka vaří s kocourem Cvrčkem. Vaří nějaké papriky tady, no vidíte tady. Tady jogurt, to je kocour Zvonek, který už je v nové domácnosti, tam lumpačí. Tady jsme na konci. Takže já bych chtěla poděkovat za pozornost, snad jsem vás nenudila úplně. No. Jestli máte otázky, jsem s nimi. Kdo by chtěl pomoct třeba s roznosem letáku nebo s čímkoliv, tak jako projděte si stránky, oni jsou sice, stránky jsou v takovém stavu, že by bylo potřeba udělat nové, ale kdo chce, tak ten si tam takové základní informace najde, udělá si obrázek o tom, co děláme, jak děláme a jestli si v tom najde třeba nějakou skulinu pro sebe, která by ho zajímala, jak by nám, nebo nám, těm kočkám mohl pomoct. No.
takže budeme rádi, když se někdo ozve, třeba už jenom s tím šířením letáků, aby nám pomohl třeba v umístění koček. Děkuju moc a pěknou neděli přeji.